spadá, nebo já nevím. Ale co to je za chrániče, tady to je? Knihy to je? Já poběžím na to tebe a budu Poznáš, že spadne. Ty vole, hej, děláš si prdel? Běž. Pojď po straně, jak jsem já. Cože? A na tomhletom jako se bruslí, jo? Říkám, pojď po straně. Pojď, jenom mají na tu trávu. Jdi do... Já dělám srandu, ne, dělej. Hej, jak si vůbec na tom stoupnu, když spadnu, jako? Tak budeš ležet, když spadneš. Jako na boty normálně. Pojď po straně. Hej, no to si děláš To dáme na prdel. Facebook, prej. To se mi nelíbí, já nechci už bruslit. To se mi nelíbí, když mi tak říkáte. Bude, protože se tebou bojíš úplně. Ty učitelka na tom stále i bez chráničů, prosím Jenže tě. učitelka jezdila na ledě aspoň, já jsem na tom Let je životě něco nestál. jinýho. Když ho nejezdí na kole. Jinak mě neudržíš, když spadnu. To je jedno. Aspoň to vypadá, jako že ti pomůžu. Když se mi to takhle jako to zvrkne. No, si zvrkneš noho, zlomíš si a páteš a jsi mrtvej. Jo. Jo. Počkej. Je tady nějak jede divně. Já už vidím, že úplně jako To je taky krásné. Ježíši, další škola. Už je pakárna, ne? Trošku dneska. To Ale už tam jde, už tam bude. To už je dneska trochu přehnaný, ne? Tady to nejezdí, tady to se Koukej, jak se mi klepou nohy v tom, ty vole. Hej, mám se jako narovnat, nebo mám být sklepcenej, nebo co mám dělat? Dneska už se mi to nelíbí, dneska už bruslit asi nebudu. Dneska je to už hodně líbí. Jo. Co koukni. Tam si koup, hele, jak tam jsou už smrdí. Ještě není letní vedro, to. Ještě je chladno. Už jede. Pust mě, tady. Jak jsem klepal nohy, hele. Jak ratlík, ty vole. Postižený. Postižený, ne úplně. Hejbat nohama, když mi to ujede, ne, ty vole? Ne, právě že ne. No ne. To pojede samo, jak... No má jako brusli, jako na lyžích, když bruslíš, ne, ty vole. Když lyžuješ, ne? Přines váhu na jednu nohu. Na jednu nohu, na druhou. Špary, ty. Hej, To je no, úplně samo. Hej, to není normální tohle. Stoupni si, nemyslíš si, že stojíš na bruslíku, ale si stoupni, jako ty stojíš prostě. No, Rovně, tak zapadne, vole. rovnej záda a teď si trošku celý předpoj. Narovnanej. On je to fakt jak postižený. Ale jakéž. Jako mu to začne ukazovat. Jak se mu směju, ne? Že by se mu nesmál. Že Stajna nepíše, tak já není kaš. Ona mi volala už. Já jsem těšil nějaký držkov a ty vole, ono nic. Zatím, neboj, to přijde.